Dámy a pánové, naším dalším hostem, ne? Naším dalším hostem je Otakar Brousek mladší. S Otakarem Brouskem se známe důvěrně mnoho let. Nicméně mě trošku popuzuje to. Podívej, já tady mám napsáno Otakar Brousek ml. No? A jak dlouho to chceš mít, to ml, jako... Když seš přitom nejsto. No, nej, jako nej, v té hierarchii nejsem, i když tatínek už nežije. Já jako... vím, pana otce jsem znal samozřejmě. No samozřejmě, jo, no. Znal, tak to bylo... Ale tak, aby se to nepletlo, víš, když vyjde třeba nějaká knížka nebo něco, aby si neříkali, on se tatínek probudil a ještě něco přečet. Já vím, a teď máš. Tak je dobrý to rozlišit. Nebo že bych psal Čulda o Brousek. Teď to Čulda, počkej, to Čulda. Já tě znám taky jako Čuldu. No, jak no. Nikdy mě nenapadlo, že to vlastně je takový malinko jako Čulda. Takový dehonest. No, to mě napadlo až dneska, jsem si říkal, o to Čulda. Já jsem na to byl tak zvyklý Čulda Brousek. Čulda, no. A teď vlastně jsem si uvědomil, Čulda není výhra žádná. Ne. Jako... Teď už ne, v 60 ne. V 60 už vůbec ne. A Čulda Brousek mladší v 60 je hodně divný, no. Protože Čulda ještě mladší. No. No. Ale zase na druhou stranu Čulda existuje. Dokonce má svátek. Čulda jako jméno. V psím kalendáři. Jo, to věřím. To věřím. Myslím, že nějakýho 6. července nebo tak. Jo, takhle záleží, co máš za kalendář. To je kalendář Fox Terrierů nebo Pudlů nebo tak. Počkej, no, ale čekám. Ty máš syna. Čekám. Máš syna. Ano. Teda ty máš víc dětí. Já mám několik dětí, ano. Kolik máš dětí? Tři, no tak dobrý. Ondřej je nejstarší. Ondřej, to je syn. No, to je nejmlý teď. No není, to je Ondřej. No to je Ondřej. Já bych to měl psát jako Otakar mladší Brousek. Takhle by to bylo správně. Ale to je Ondřej. Já jsem chtěl zachovat počkej. Jenom ty obl. Ne, tak my jsme to takhle. Potom... Můj pan, otec, no. Kolos herecký. Ano. Kolos. Otakar Brousek. Ano. Bez tult a ml. Ano. Otakar Brousek. Víme, všichni známe, no. Děkujeme. A teď to začne. Teď to začne. Syn Čulda ml. Ml, aby se vědělo, že to není pan otec. Že to není Kolos. Že je to jeho syn Čulda. Ano, že to je, ano. No, teď vysvětlení, jak vzniklo to Čulda. Byl jsem nakupovat s babičkou jako malej a byl jsem takový nemluvný dítě. A stáli jsme frontu, já nevím, 2,5 roku mě bylo. Stáli jsme frontu a za mnou stála paní a koukala na mě a říkala, co jsi, chlapeček nebo holčička? A já jsem se prej na ní zamračil a řekl jsem, Čulda. A babička přišla domů a řekla, hele, on je Čulda. A od té doby se mě tak říká. A my jsme s tátou potom přemýšleli, jak jsem na to přišel. A to je Spejbl a Hurvínek. A Hurvínek, Spejblovi říká ta Čulda. A já jsem, jak jsem nebyl ještě zběhlej v tom... No už tam si měl bordel, kdo je otec a kdo je syn. No trošku. Takže no, ty jsi se prohlásil za Spejbla. Hele, to mě nenapadlo. No. Ne, já jsem jí chtěl odporoučit na tátu, aby se... Bral... Já nevěděl, jestli jsem chlapeček nebo holčička. Ty jsi nevěděl, jestli jsem chlapeček nebo holčička. No v těch letech jsem nevěděl ještě. A do toho Hurvínka si bral jako, že to je Spejbl ml. Jo, Spejbl mladší. Ty mi v tom děláš, Binet. Ne. Jo, ano, asi tak. Ale nějak. Tak počkej, tak a teďko ty seš teda Otakar Brousek mladší, aby jsme věděli, že ano. To není pan otec. A teďko ty máš 3 děti. Ondřej. Barbora. U Barbory... Kristián. U Barbory to je bez problému. To je bez problému a Kristián je taky bez problému. Jak to? No je to Kristián. Není tam Otakar. Jo, takhle, tam jde o to Otakar. Jo, jo, jo. Otakar já už jsem se soustředil... Otakar druhý Přemysl. Ne, já už jsem se soustředil jenom na ty Brousky, takže ne, já úplně... Ne, to neřeš, ne. To máš pravdu, no, Kristián není pravda. No tak vy si dáte... A nebude dědit ale ty kapesníky, víš, tam je to ob... Já myslím, že nebude dědit vůbec. Ne, to bude asi... něco, ale víš... To by byla blbá zpráva pro Kristiána, no ale... Ne, neboj se něco. Neboj, Kristián, něco dostane. Jaká pneumatika, nebo něco dostane. Ne, tak to, no tak vy si dáváte všichni jméno Otakar, pak to máte takhle bordel. Nemá právě, já už jsem to zrušil u Ondřeje. Jo, už si se pochlapil. Ano. Jo. Já jsem nechtěl, aby mi bral honoráře, protože já jsem táto vybral honoráře. A nebo táta což mě. Ale chápu. No a tak otec to měl jako zdanění toho, že no tě pojmenoval po sobě. A že mě živí, no. No a do toho další věc je, že jste všichni pořád ve Vinohradském divadle. Pan otec tam byl, ano. Teď seš tam ty i s Ondřejem. No totiž, to vznikl... A jste tam v té šatně, co byl otec, ne? Ano.
A táta je tam s náma, protože Viktor Price na zeď, takhle, tak, taková papundeklová zeď je tam, tak tam namaloval takhle tátu, jako takový obrys. Takže tam sedí s váma. Takže tatínek tam na nás kouká. S váma. Ano. No, čili to je další věc, proč se to ještě plete, protože jste všichni ve Vinohradském divadle, prostě brousci. Jednou nás obsadili do nějaký televize, všechny tři. Jo. A sešli jsme se jednou na té vrátnici všichni tři, protože v dispozicích bylo o brousek jenom. Jo, tam bylo, to bylo moc hezký, tam bylo obrousek, jak jsme všichni přišli a oni, my chceme jenom Ondřeje, tak jsme s tátou zase odešli. Divadle, ty hraješ těch snacích z rozumu. Ano, to, máte to jsme měli snací. Premiéru nedávno. To prý trvá 3 hodiny. 3 hodiny 10. No tak to už je jak hokej. Ale máme jenom jednu pauzu. Jenom jednu pauzu. Nejsou tam dvě pauzy, ale je to hezký. No tak, když je to sága. Já vím, že to je sága. 5 knížek. Je to a Vedral to udělal jenom ze dvou a stejně je to dlouhý. No ne, tak 3 hodiny je opravdu hodně. A druhá pravda je, že to nemusí být jako znamení, že to je špatně, ale je to překvapivý. Moje drahá maminka Luka na tom byla a říkala, je to hezký, ale trošku mě bolela prdel. No tak to samozřejmě tam hrozí každému. No ale tak ty žiješ takový poklidný život docela. Tam jsem někde se dočet i v těch informacích, že už seš úplně klidný. Ty jsi měl občas takový ty záchvaty, viď? Já měl záchvat. Ale jednou za pár let. Za 6 let, jednou za šest let jsem roztřískal divadelní klub. Nebo. No tak to je taková uvolňovačka, no. Oček. Takhle, zaplatil jsi to potom? Už to nevíš. Šlo z nějakého, pozdrav, je to pravda, pozdrav pánbu. To šlo z nějakého fondu, víš, oni jsou... Jo, pro postižený herce, jako nebo... Ne, no, jo, tak to je ono. Jo, SOS herci, no. SOS herci, ano. Ne, ale tak to jako při té profesi víme, o co běží, víme, že to, co je to nápor, je na, mozek, to nápor na mozek. A čím je člověk starší, tím jako je to někdy i těžší to přijmout, takže možná ty prášky pak jsou řešení, ne? Musíš, no. Jo, co ty bereš? Něco no? Na úklid. Já beru Eutirox, Tyrozol. To bereš jako na herectví vyloženě, nebo jenom na ten vztek, jako? Já to beru na štítnou žlázu. Na štítnou žlázu. Zatím. Ale štítná žláza ovlivňuje všechno, to víme, že jo? Tak já vlastně jsem tím pádem ten vztek, ale potom už i všechno. A ten vztek byl od ty štítný? Jo, se zjistilo, jo. No tak ty jsi měl jednou za 6 let, no tak to je pár... No zaplať pánu, že to bylo jednou za 6 let. No dobře, no a kdy jsi začal? No už nakladně. No dobře, a kolik ti bylo? 25? No nějak 22, 23. No, tak dejme tomu 25, no tak do 60, no, no. To 40 let, no. Tak to máš 6 záchvatů, 7. No, teď jo. 7x rozbiješ bár, no co? No, ale nikomu jsem neublížil zatím. Ne. A ty jsi jako rozbíjel do mrtě úplně? Já jsem hlavně jako sám sobě ubližoval. Já jsem věděl, že nesmím, protože bych někoho zabil, tak jsem ubližoval sám sobě. Ne, já mám, musí to být drahý věci, co rozbíjí. No a potom jsem rozšlapal CDčka, my jsme dělali s Daliborem Gondíkem takový diskotéky v Abíčku. A já jsem rozšlapal ty CDčka. Jak dlouho jsi to měl, když jsi to měl? Jak dlouho to vydrželo, ten vztek? No, než jsi se jako úplně vyčerpal. Já nevím, 3/4 hodiny. Přišlo, jo, to jsi dlouhý. No a všichni zdrhali, no dlouhý, no. Pak už tam byl sám jenom s tím... No, jděte všichni, ty všichni zdrhli, že jo. To bylo v zimě, Dalibor jenom v krátkém... A ono pak i člověka naštve, že odešli všichni, no, že jo. Mě nakrkli a tam zůstal jeden šermíř, takový vysoký, Jirka, a ten tak na mě koukal a vůbec se do toho nemíchal. Jo, dělal, že je socha. A já jsem se tak na něj podíval a on... Zvednul toho panáka, teď bylo asi 2:30 ráno, že jo, zvednul toho panáka a říkal, já tě tak rozumím. A to mě vlastně uklidnilo, víš? To tě uklidnilo. To mě uklidnilo. Když na tebe promluvil takhle klidnej, víš, tak ti to úplně odebral. A moje žena už to zná, takže já, když začnu bělat... Aha, přes ty prášky? No teď už ne právě, přes ty, ale ještě když... Tak říkala, nechte ho bejt, prosím vás, nechte ho bejt. Poznala už, že nabírá. Už poznala, že nabírám. A teď, když máš ty prášky, tak jsi jako permanentně přitlumený. Úplně. Se vším všudy, doma. Se vším všudy? Se vším všudy. Chodíš s odpadkama už? Jo, jo to víš, že jo. Se psama, s odpadkama. Se psama. Dojdeš se psama? Jo, to víš, že dojdu se psama. Jo. A když by tě žena poslala do neznáma, tak tam odejdeš. A možná, že taky. Ne. Taky. A nebo odlezu někam se zavřít. Ne, tak počkej, ty jsi vyjmenoval dva prášky, ty jsou oba na tu štítnou. Eutirox, Tyrozol, no. Jo. Ještě pak do mě prali nějaký, a teď nevím co, nějakou kapačku, nevím. Protože mě lezly oči, víš, z důlku.
Jako při tom vzteku? Ne, při té štítný žláze. Jo, takhle, samo od sebe. A to jo, a to na některé role dobrý. To měl Čerkasov. Čerkasov měl... No, to hrál Ivana Hroznýho a měl takhle ty oči. Jo, to jenomže máš pravdu, Čerkasov. Tenkrát nebylo na štítnou nic ještě. No, to nebylo, ne. Díky tomu to byl herecká hvězda, no. Ale to se dalo využít i na něco, no, ale... Dalo, ale přestaneš vidět, víš? Je to dvojmo a... Jo, ale tak... Není příjemný. A... Já takhle, kdybych to měl ještě v tom velkým hyper, v té hyperfunkci, jak bych tě viděl dvojmo. Teďko? Jo. A to se ti někdy stalo, ne, předtím? No jo. Jo, ty jsi viděl. Oni mě zkoušejí, takhle vždycky dají prst, ten pan doktor mě dá prst. A teď, ještě vidíte jeden, ještě vidíte dobrý, dobrý, a teď jde vejš. Já říkám, už vidím dva. Aha, tak to tam ještě je. To, jak se ti to vypoulí, tak každý oko jinak a vidíš jinak. No. Takže tak to ti můžou zakázat jezdit autem a takový věci. No. No tak my tady máme dneska samý zajímavý pacienty. No. Co z toho stává takový léčitelský pořad? A... Tak to bych chtělo ještě nějakýho doktora, ne? Doktora zavoláme za chvíli, ale... On se na vás mrkne. No, Ondřej je taky herec a taky skládá muziku, že jo? No. Skládá dobrou muziku. A on divadlo hraje jenom, protože ho to tak nějak jako baví. Tak jo, že to je tak jako taková rodina. Ale zbytlost, to, co má rád, je muzika. No. No. A dělá teďkon se Zuzkou. On dělá moc dobrou, no. Se Zuzkou připravujou balet dokonce. Počkej, Zuzka je tvoje žena? Jako? Ale Zuzka, to byla bývalá žena. Zuzka je bývalá žena koho? Ondře nebo tvoje? Moje, Zuzana Mixová. Jo, Zuzana Mixová, řekni Mixová, jo. No, Mixová, ne, se Zuzkou, s Petrem Zuzkou. Jo, s Petrem Zuzkou. Jak myslel, že se Zuzkou Mixovou chystá balet? Ne. Že tady blbneš ženou Zuzkou, bývalou ale ženou. Ale to si řek ty se ženou. Řek ty? Já řek se Zuzkou jako... Si to pustíme ze záznamu. Já jsem se zeptal a ty si řekl s první ženou. A já nevěděl, že tvoje první žena byla Zuzka. S mojí první ženou. Dobře. Tvoje první žena Zuzana, byla Zuzana Mixová. Tou já mám Ondru. To vím. Tak, výborně. A já řekl, že Ondra připravuje se Zuzkou a nikoli se ženou. Jo, takhle. Jako s Petrem Zuzkou. S tak máš žít s Petrem Zuzkou. No, to jsem neřekl. Když si řekl Zuzko, jsem si nemohl vzpomenout, jestli se jmenuje Pavel nebo Petr. Jo, to znám. Já bych si nepamatoval ani Zuzku. No, právě. Já jenom proto, že to byla první žena. U první ženy si... Já si u první ženy pamatuju jenom příjmení. Si mám nějaký prášek sebou, nemám, člověče. Nemáš, nemám. Nemám, nemám. Ne, tak to... Ale já jsem rád, že jsi mě pozval, protože já měl včera narozeniny. Tak ti děkuji. Všechno nejlepší. Děkuji. Otakar Brousek!